takže dámy a pánové, já vás tady vítám u finálového večera extrémní proměny a asi nás rovnou představím, já jsem David a to je Michal. Dneska jsme tady od toho, že se dneska ráno vybrali tři nejlepší ženy a tři nejlepší muži. Takže poprosím, ať si klidně můžete sednout, ještě jeden potlesk.